Jaroslav Strnad, Stanislav Jelínek, to je posádka, která v tomhle autě se dává už nějakou tu sezónu, ale jak jsme si tak dočetli v dotazníku, tak oni vlastně to auto vyndávají jenom na pače z garáže. A to obsadili 5. místo, takže i nějaký ten úspěch mají za sebou. Samozřejmě Lancia. No ale takhle krásná Lancia přece jen na filmu je hezká, ale tohle je teda pro mě aspoň hezčí. Thank you.
potřebuje to Monte Carlo. Radi Jaroslava Strnada, který přijíždí se Standou Jelínkem, obsadili dneska druhou příčku v kategorii 3, ale zase koukám, to bylo jenom o kousíček, 4 vteřinky. No, myslím, že i ten pohár druhou příčku může být náplastí na to, možná smůlu, podobě 4 vteřin. Druhá příčka také ve třídě D3. No, tak jsme se rozjížděli, no zase rok byla mezera, tak to chvilku trvalo. Myslím, že byli loni sedmí asi. Sedmý, takže teď osvíjí, takže... Sádku, kterou pan dlouholetý ředitel komentoval slovy, no, my v těch severních Čechách taky...